Vy jste říkal o háčkování těch šál pro kolegy, se kterýma chodíte na fotbal. No. Jako musím říct, že je málo věcí, které bych měl rád míň než fotbal. Jo. Mm-hmm. Tak by mě vlastně zajímalo, proč tam chodíte. No, já si myslím, že bych vás měl pozvat, jo. Protože my to máme fakt pěkný tam. Scházejí se tam skvělí lidi. Jo. Fakt to je důležité, skvělí lidi. A ta hra, já myslím, že ta hra je to jako kulisa. Jo. My se na tu hru díváme. Zkuste mi to prodat. No, takhle. Prostě je neděle. Je neděle, jo? Řekněme, neděle odpoledne, je hezký, svítí sluníčko. Člověk tak byl dopoledne třeba s rodinou, na vejletě splnil všechny povinnosti, které jsou, které se mají udělat. A teď je ten odpočinek. Jo? Ten chlapský odpočinek. Znamená, říká, já jdu na fotbal. A to nějak ty ženy, myslím, s tím jako souzněj. Ženy mají pocit žádného ohrožení, že jsou ty chlapy. Jo, neděje se tam nic strašného, takže si člověk jako hezky oblíkne, vezme si tu šálu a teď se jako jede. Jede se oblíknete už... hezky na fotbal? Ano, já chodím oblečený hezky na fotbal, pro mě je to prostě svátek, takže já tam jdu, už tam jedu dřív, protože tam si dáme, že jo, kafe, kafe si dáme, někdo si dá pivo třeba, nebo víc kafí, nebo víc piv. Je tam nějaký jídlo, no a teď tam potká ty kamarády, že jo, to je důležitý prostě, jo. Takže to a ještě téma, se nehraje. Ještě se nehraje, ne, to ještě dáme předtím. Takže je takový rozhovor o tom, co se za ten týden stalo, komu. A teď tam chodí dobrý lidi, jo, jako já chodím teda s lidma, kteří jsou dobrý, to znamená, každý má nějakou zajímavou práci, takže se člověk dozví třeba něco zajímavého. Potom je ten fotbal, tam člověk vyprázdní ty emoce, které si nazbíral za ten týden, křičí na člověka, který ve svém volném čase při druhém povolání píská ten zápas, protože si myslí, že to kazí, že jo? Takže naprosto nespravedlivě si křičí prostě na člověka, který za to nemůže, někdy i může. Pardon, do toho se dívá prostě jako na... Ano. Dostanu hrozný kotel, ale jako na dámičky, který tam jako by předvádějí prostě fingovaný pády. Takhle, a něco, to... čemu se jako rugbysti prostě válejí smíchy tak, že už ani nemůžou. Já vím, ne všichni hráči jsou takový, ale rozumím tomu. Je slavný případ toho mistrovství světa v rugby právě. A tam jeden to byl, myslím, Scott, ze skotských hráčů něco nafingoval. Jasně. A ten rozhodčí, jak má, že jo, ten, tak na ten stadion to bylo slyšet a křičel na ně, jestli ty chceš takhle hrát rugby, ano, tak příští týden tady ty. Hraje Aston Villa. Tak. Takže takhle. Tak a to je zhruba jako moje výhrada k tomu. Jasně, ale pak jsou bojovníci. Ondra Kolář, ten náš golman, to já zbožňuju, tak ten má na hlavě třeba 12 štychů, protože prostě ho nakopli do hlavy, takže to v podstatě bylo na civilní soud, si myslím, z mýho pohledu do dneška. Takže jsou tam i výjimky, není to vždycky tak. Jasně, takže tam sedíte, máte ideálně uháčkovaný ty šály, jste pod tím dobře oblečený, jasně, máte nějaký to pivo nebo kafe v sobě a teď hulákáte na ty lidi, kteří se tam hodí za tou myču. Ano, potom je povzbuzujeme, protože že když Tribuna Sever prostě zaspívá, tak to má sílu, takže to nás strhne, takže fandíme, líbí se nám, když to někdo hraje dobře, pak někdy máme výhrady k tomu, když třeba některý z těch hráčů to za nás hraje špatně, potom se nám nelíbí, když na někdo toho hráče sfauluje, no a už je poločas, to uteče jak voda. Po poločase to tak zhodnotíme chviličku, jak to bylo, pak si zase povídáme o tom životě, pak je ten druhý poločas, no a pak už se jede domů. To super, uteče to jak voda a člověk je... Teď jsem se vracel, byl jsem na zápase, jsme hráli se Slováckem a fakt jsem se vracel, úplně si říkal, to bylo tak krásný odpoledne. Doporučuji. Špatně to prodáváte, furt nic. Ne, jako, to přijde. Nějak to ve mně rezonuje, zomlouvám. Kdybychom to teď síli, tak hrajeme za chviličku pohár, no ale... Jo. No. A jo, a když dáme gol, tak točíme šálama nad hlavou, ani to ne? No, to vypadá zajímavě. Člověk hezky posílí tady ty tři svaly. Čistě jako když třeba s někým, jako je Jakub Štáfek, který je na rozdíl od vás Spartan, tak když točíte film, tak tam jako to nějak křesá, nebo? Ne, mně nevadí, že lidi fandí něčemu, co nemá smysl. Nevadí mi to. On je taky tolerantní. Trochu. Jen na mě marně těmahle vtipama, to je marnost. Jako. Ne, já to nerozpoznávám. Sparta Slavie je pro mě... Pardon, to ještě jedno to poslechněte. Sparta nebo Slavie je pro mě úplně jedno. No, to nevadí. Úplně jedno. To nevadí. Já jsem totiž tolerantní a přející fanoušek. Takže i když někdo nefandí, tak já mu to taky přeju. Nedadáváte ostatním fanouškům? Mě vadí Plzeň, to je jediný. Jinak je mi to jedno. Ale Plzeň to nemusím. No. Jo. To mě nějak nebaví.